Na konci října jednali po dvou měsících až ti zastupitelé. Před zasedáním si společně prošli rekultivovaný park historie. Pracovník města a jednatel prováděcí firmy vysvětlili vzniklé vícenáklady. Ukázána byla i stovky let stará, rozsáhlá a nově vyklizená sklepení původních domů. Úprava parku s novými chodníky, opraveným mostem, novými lávkami, pomníky i odpočinkovými místy by měla být dokončena v průběhu několika týdnů. Tato opravená a historicky nejstarší část Aše by ale měla být slavnostně otevřena až v příštím roce. Při samotném zasedání vzali zastupitelé na vědomí zprávu o jednání pracovní skupiny, která jedná s poradci vlády o vytvoření daňově zvýhodněného režimu města Aš. Byli také delegováni tři vyjednavači z řad zastupitelů, kteří by měli na návrhu republikově ojedinělého projektu pracovat. Záměrem pana Kokoře, který dialog s vládou vyvolal, je dojednání časově omezeného snížení daní na Ašsku. Účelem je oživení lokální ekonomiky. Další bod jednání souvisel s kulturou. Zastupitelé souhlasili s posunutím termínu festivalu Medieval na rok 2023. Německý pořadatel vyhlášeného festivalu středověké hudby se totiž kvůli koronaviru dostal do finančních problémů. Přesto věří v opětovný úspěch akce, kterou v Selbu navštěvují desítky tisíc lidí. Část akce by se měla za přispění města pořádat i v Aši na vrchu Háj. Byla schválena pravidla pro ocenění osobností Aše při příležitosti 150. výročí města. Ocenění budou udělena v oblastech sportu, školství a za výjimečný přínos nebo počin. Vždy po pěti oceněných. V kategorii výjimečný přínos budou nominace i hlasování určeny veřejnosti. Všechna ocenění se budou předávat na tematicky zaměřených plesech. Zastupitelé odhlasovali zrušení hip-hopového festivalu Shutdown, a to na přání pořadatele. Na zamýšlený dvoudenní festival na vrchu Háj se pořadateli nepodařilo sehnat další potřebné partnery a tak od záměru odstoupil. Jednohlasně bylo schváleno navýšení počtu strážníků o 2 lidi. Městská policie by tak měla být od nového roku více vidět v ulicích. Navíc bude jeden ze členů městské policie specializován na prevenci kriminality a práci s mládeží. Nové strážníky by měla nalákat i řada benefitů. Město jim nabízí volné vstupy na sportoviště i kulturní akce, masáže, jízdy na polygonu v Mostě, přidělení služebního bytu, příplatek na dojíždění i střelbu na střelnici. Město do svého majetku podle dohody převezme veřejné osvětlení ve Skandinávské ulici. To vybudovala developerská společnost CTP při dopravním napojení nové výrobní a skladovací haly za firmou Petainer. Schválen byl prodej pozemků u Vernéřovského rybníku, kde by měly vzniknout tři nadstandardní přízemní apartmány. Penzion zvýší kýžené ubytovací kapacity pro turisty v regionu. Záměr počítá i s rekonstrukcí starého sklepa a renovací původního jezírka. Pozemek by měl navíc zůstat neoplocený, aby mohl dál sloužit veřejnosti. Zastupitelé schválili největší investiční akci pro příští rok. Tou bude rekonstrukce mateřské školy v Neumannově ulici. Předpokládané náklady na stavbu jsou ve výši 45 milionů korun. Schváleno bylo zpracování dokumentace pro provedení stavby v přízemí historické hasičské zbrojnice. V garážích památkově chráněného objektu na Poštovním náměstí by měla vzniknout rozvojová agentura Vlaštovka a nové informační centrum. Projekt pomůže získat dotaci ve výši téměř 200 milionů korun, a to jak na stavbu, tak provoz agentury. Projekt Vlaštovka má pomoci s úpravou a oživením náměstí, podporou cestovního ruchu a podnikání i s kvalitnějším vzděláním a vyhledáváním pracovních příležitostí v regionu.